To já jsem, Aleši, jestli pak víte od dětství, kým já jsem jakoby to... Chtěl bejt. No, koho já jsem měl za to. Když jsi hrál hokej, tak nějaký... Ne, ne, tohle přeskočme. To vůbec ne. Po hokeji už. Po hokeji? Pozor, já jsem hrál hokej 15 let, ale předtím, než jsem hrál hokej, tak už jsem ve školce, ve družině, na pódiu, Aleši, já vám to říkám, že jste byl hloupej, ale já spíš si nemůžu, spíš jako hledám slova. Na pódiu ve družině jsem si posadil všechny, tam tady u nás v Malšově Lhotě kousek to je. Jako lidi? Jako, ne, jako ty moje kamarády. Já jsem si stavil plišatky, takhle jsem. No a já už jsem měl živý ve školce. A takhle jsem si je vychoval a chodí na mě do dneška. No a já jsem opravdu jako, já nevím, jak jako to tehdy, já jsem prostě ze začátku jako hrál tak jako divadlo, ale hrál jsem ho sám, to bylo divný. Já jsem tam byl sám, a hrál jsem všechno sám, s rukou a tak. A potom jsem prosím vás, ve školce, s rukou. Já jsem myslel, že už jsi v době puberty. Ne. Aleši, teda od vás je tohle, ale zrovna opravdu uchylárna, jako. Po tom, co jsem tady vyprávěl už... Tohle, kdyby mi řekl vetchý, tak řeknu dobrý, ale... Ale to, já to budu vyprávět. Prakticky. A mě potom... Já jsem potom plynule přešel do moderování. Jo. A zamluval jsem se do vás. Ale já vím, že tam je Michal, tak já zase otázku. Já jsem fascinován, protože jsem ještě nezažil nikoho, kdo by si ke svému coming outu sezval prostě publik. Svěř se mi. No ne, já jsem dělal hrozný věci. Já jsem dělal pauzu, nebo já nevím. Teď ne, teď jsem v tom. Ale ne se mnou. Já jsem jenom zvědavý, až budeš zvát Michala, jestli tam ještě bude. Jestli už není na cestě do Prahy. Ne, ale k Michalovi mám zase jakoby jiný vztah. Ježiši Kriste. Polská trojka. No pije. Ne, moment. Já ti do toho nejde. Prosím vás, už klikt. Nejdřív vy s tou rukou. Teď jako poznámka švédská trojka v tomhle. Ruská. A co máte proti Vladimírovi? Postavil ty koně. Jaký koně? To trojstřeží. Prosím vás. To se vystří. Jeden kusár, dva cvále. Teď jsem se zamiloval teda zejména do tobogánu. No ano. A to jsem jako úplně jako v těch 10 letech třeba. Já jsem měl jako kamarádů, třeba tak 4-5 kamarádů jsem měl v ulici. A já jsem vždycky, i můj bracha, on tady dneska sedí, a já jsem si je doma v tom pokojičku, já jsem takhle dal 4 židle. Ano. A normálně byl přímý přenos. Z mého pokojičku v Plotištích. Každý týden jsem vysílal, víte, to je úplně chorobný. Já jsem někde slyšel s tebou rozhovor, že děláte 2 díly za sebou. Jo, aby to bylo levnější, tehdy jste dělali 2 díly za sebou. To bylo Sejdeme se na cibulce. Co jsem řekl, tobogán, o tobogánu potom. Sejdeme se na cibulce, 2 díly se točí, aby to bylo levnější, ta výroba. Ano. Ty kamarádi měli to se mnou těžký. Museli jsme taky dělat 2 díly za sebou, abychom to uvysílali. Já jsem to posílal na Barandov, nevím, jestli to pouštěli. No teď je tam velká nouze, možná to pustí pan. Teď už dávají všechno. No a potom, rok zpátky, ano, jsem se tam dostal. Do tobogánu. K Alešu. Takže tohle je i pro mě dneska, Aleši, jako opravdu, to je sen, já už nepotřebuji nikam dát. Já jsem si tady splnil všechno, já to končím, dneska to je poslední dní. Potom to tady zabalíme a jdeme do háje. Škoda, že jsem nežvíkal, dal bych ti svůj žvíkat. Ne, to je opravdu. Já vůbec nevím, co na to mám říct, takový, jako to je... To je doje, ano, neplačte, paní, já to snažím se to zadržet, ale
No třeba, mohl byste mi nabídnout společný pořad? To zase jako pozor. Tak to je jako hezký, jako dělej si to tady, někde si to, jako rozumíš, tady si to tady šudlej fadel. Aleš Jadovor. Tak teď teda jako, ono si říká, že jako je to předtím štávek nepříjemný, ale tak to by tě to nemohlo bavit, to povolání, když ty vlastně nic jiného neděláš. Hele, je pravda, že já jsem první tři filmy natočil ještě bez toho, že bych měl nějakou zkušenost. Takže je pravda, že... Počkej, jako i doopravdy. Jako doopravdy. Ty jsi byl teda... No, jestli. Počkej, ne. Jirko. My jsme na to byli... Čtyři. Čtyři co? Čtyři filmy. To natočil, no. Jako ten? Jako no. Oficiální? No. Cože? Tabula rasa. No. Teď my jsme, když jsem viděl snowboardňáky a byl jsem panic, tak jsem si říkal, ty vole, ten mám, je tam. To by bylo sedm, ne? Ale to, kdo tě vkládáš do toho? Ty jsi, to byl McAllister, ty vole, no? To sám doma, ale. Jestli jsem... To bylo výborný, jak jsi to nachystal, na co to vědlo. A v Koliovi jsem byl výborný, viď? Jestli jsem v osmi přišel o panictví, tak to teda bude. No každopádně, to jsem teda rychlejší, než jako doba všichni, ale... No počkej, takže, ale my, no všichni kluci, co tady jsou, mladí, tak na snowboardňáky koukali a na rafťáky. Na vás s Kotkem jsme koukali jako na národní modly, který nám ukazují jak na ty holky, ne? A ty jsi byl panic, ty je. No tak o to jsi lepší herec, ten. No a je taky pravda, to je takový pravda, nepravda. Ale já jsem se někdy dočetl, když jsme byli u těch snowboardňáků, že ty prej, abys tu roli dostal jako jeden z toho tisíce. Tak si musel toho režiséra Janáka zbalit jako holku? Jo. Jako vlastně hráli jste rande, nebo co jste hráli? Mm-hmm. A ty jsi ho musel zbalit? Mm-hmm. A on řekl, že ty jsi ho jediný zbalil, proto jsi tu roli dostal? No takhle to nějak řekl, ale ono potom bylo ještě třeba pět kol, kdy jsme tam byli fakt celý dny, takže jako pět dní různých, kde odpadával, to bylo jak super, tak to se takhle nedělá. A on je na ženský, on je na ženský, ale... Že si to udělal na kola takhle, aby jako... No, ale bylo to hodně drsný, bylo to hodně drsný casting. Ale tímhle to nějak asi začalo, protože on z toho davu, že já jsem tam tehdy ale ještě jako hokejista, prostě vůbec jsem nemyslel si, že to někdo budu dělat, a to ho nějak zaujalo. Čili ho zaujalo to, že si jsem tak... ho zbalil. Jo. No a to bychom si tady trošku dneska mohli natukat. Já ti neťuknu ani trošku. To si ti ťukat jinam, jo. Prosím tě. Co hnedka... Co, ne, ale jenom bez jazyku, tam... bez jazyku a splinku. Já o tom je nechci, abys tady hnedka ukazoval, jak ho rozumí. Co je největší fígle, to je jenom tak jako naťukni. Víš, ne, tak mě to zajímá, no tak proč jsem tě pozoroval párkrát, když jsme spolu byli někde být, tak mě zajímá, jak s těma ženama, jako, to, jako jak ty to děláš, nebo jak jako s nima komunikuješ, když to... Když jako potřebuješ někam dostat. To je zajímavé, jako, a to je zajímavý. A to si myslím, že třeba spoustu dam dneska tady zajímá. Pak se třeba starou obětí toho a budou vědět, jak se mají bránit. No. Tak, když potáš, mám si dát nohu přes nohu, nebo pardon, ježišmarja. Si dám nohu přes nohu, vy máte botu v nose, no. Spíš v klíně. Jo. V klíně? Už to trošku naťuknu. A tohle asi není ideální, ne? Někomu přijít, dobrý večer, vás kopnu do brady. Ne, já právě nic nepotřebuju, rozumíš? To je základ té komunikace. Počkej, Jirko, seš malej. Když tě, ne, pot, když tě potkáš živě, co? Malej, ale šikovný. Koukám, že už tady byl. Já vám fandím, jenom si potom dojdete na kontrolu. Člověče, já jsem neměl v životě člověka se smát nad tvým neštěstím.
Jitka. Počkejte, je výborná, Jitka je skvělá. A máme ty sluchátka, teď dojde na nejhorší. A teď my se vůbec nevidíme. Jitko, koukej na televizi, tak? Sluchátka na hlavě a teď to jede, jo. Začínají se líbat, jo. A teď je to, oh, Rose. Vladimíre, taky se líbí. No, taky. Toho musíte líbat, co se... Já měl... na tu televizi, jo, tam je ta Vincletová, krásná, že jo, tohle. Teď potřebuji... Jo, a teď musí... Ne, tam ta televize. Vladimíre... Jo, pořád jo, francouzáka, ty tam dělaj, ne? Je jasný. A teď já... Nadechneme se někdy taky. A jede... No. Erotika tohleto! Kabingová! Jo, a takhle to jede. Takže vy se koukáte doma na ten romantický film. Ta slzička ukápne, že jo? A my ty dva zoufalci, tady leží banán, tady je mobil, tady cigáro tam hoří. Nestíháme, unavený, zničený, vidět tam není. Horko tam je a ty dva debilové tam sedějí a je... A co hůř, pak na to třeba dojde, že jo? Takže to je taky... Teda. No taky. Se člověk rozkašle po tom cigáru jako malina zavadská, takže se to stopne celý. Režie, vraťte to. Jsme tak ještě jednou. Aha. No jo, chybil mobil. Znova, teď se to přetočí na začátek, zase vorosený auto, že jo, on se zase stydí, ona se stydí. Já ještě nejsem připravená. No, synchroně. Já ještě nejsem připravená. Jitko, to je moc, civilnějc. Já ještě nejsem připravená. No to je málo, víc, trošku vášeň do toho. Nejsem připravená. Ano, dobře, a je chyba, a je. Pamatujete si, Mirku, třeba jako poprvý, když to? Co? Jako nějaký, jako první sexuální nějaký jako zážitek? Jako nemusíte jít samozřejmě do toho? Mně se to stírá. Ne, to, my počkáme to tady, stejně budeme asi jenom třeba o minutu díl, že jo? A to je tak důležitý, jaký je první sexuální zážitek? Není, jenom mě to pro tak tebe nápadný. Je to důležitý, ty jsi ještě neměl? Ne. Je to hezký, ale tu Ilonku stejně nikdo nezná, tak co s tím, jako no. Není okolo toho žádná vtipná. Jednou jsem ji potkal, to bylo taky, my jsme jeli s malířem Vlastimilem Zábranským, což je geniální malíř, že jo, Vlasta Zábranský, a on tak jako špatně mluví, on že mu skoro není rozumět, jo, a tam vystoupila celá řada celníků, jo, a on jak šel, jsme zastavili u pumpy a on si tam nakoupil alkohol, protože pořád jako se jako přiživovat, a teď oni vystoupili a tam šla ta moje první. A já říkám, Ježíš má Ilonko, jsi to ty, co děláš? No u celníku. A on vyšel, ten Vlasta, já říkám, to je moje první, tady Ilonka. A Vlastík se na ní podíval a říká, no vy jste teda dopadla. No jo, celnice, ta musela být rázná teda. No tak, tam se tak neprojevila, no. Koupil si ten strojek na smoothie, no. A dělá smoothie a do toho vrazí všecko. Jo, ale pozor! A nejnovější historie... Máme novou historku, je to pravda. Počkej, to si poslechni. Já udělám malý antré. Před 2 lety všude byly nějaký inzeráty smoothie. Já do dneška, jak se vlastně říká, takže já si nějak idioticky. Máte to. Nevím, jestli to je dobře. A teď co pijete doma? Koupil jsem novou zeleninu do smoothie. A pozor, no. Leta to děláme ty 2 roky. Já jsem to koupil, jsem to objednal někde v Alze a je to výborný, to potočí to a teď 20 vteřin to tam jede a to je výborný. Naše holička nám říkala, je to dobrý, protože jako co, jako už byste nesnědli normálně zeleninu, ovoce, tak tam se to schová, je to zdravý, výborný. Takže žabíka tejceler, banán, jabko, no to je jedno. Prostě zeleninu, ovoce, všechno děláme.
a Řapíka Tejceler a pan Cibulka před 14 dny vítězoslavně přišel od nás k rámu a říká: podívej, co mám, mám nový dosmutý. Vypadá to jako Řapíka Tejceler, ale je to červené, no. A představ si, je to rebarbora. No, protože tak, ne, počkej, počkej, to musím říct já. Takže rebarbora. A já říkám, je, to jsme ještě neměli. To mango jsme vyzkoušeli, kiwi, liči, to... rebarbora. Tak jsem vzal zase ten strojček, nakrájel jsem tu rebarboru jako ten řapík, udělal jsem to nějakým banánem, něco. Výborný. Vzniklo smutný. My jsme to vypili, to bylo výborný. A já jsem říkal, hele, to jsme objevili věc. Tak rebarbora, vidíš to, to se dřív u nás nikdy jako nejedlo, nedělalo, nepěstovalo. Podívej se něco na internet o tom, tak ať se o tom něco dozvíme, co se z toho dělá. Tak to vygooglil. Je, hele, to je výborný. Koláče z toho dělají, to bychom někdy mohli zkusit. Tohle to. A teď tam bylo tučně. V žádným případě nesmí se jíst rebarbora za syrova. Obsahuje to kyselinu. Teď nevím, šťavelovou, něco takového. A teď jsme oba rudili. A teď tam bylo, pokud sníte větší, může skončit selháním ledvin, dušením, zvracením, klepoticí, častý je i konec smrtí. A teď jsme oba měli vypítej ten rebarborový. Co se já říkám, tak a je to tady. My jsme to fakt nevěděli. My jsme to prostě nevěděli. My jsme to věděli. Ne. To by vás nenapadlo. To se prostě... Na každý blbý mikrovlnce dneska máte napsáno. Nesušte v tom děti. Nesušte v tom psi, kočky. A na té rebarboře, která je normálně mezi žrádlem, není napsaný, že to je zasirová jedovatý. A teď by to čet a ty tam opravdu... A teď už jsme se fakt jako viděli, se to často končí smrtí. Kolik vojáků za první se v té... A teď jsme se tam seděli, co budeme dělat? Říkali, co jsme si ještě nestihli říct? Ještě jsem ti neřekl, že to je, ty prachy, kde jsou schovaný, kdyby to přežil, on to uměl míň. My jsme si řekli i piny. Piny, všechno. Já, Arnošte, se vás nechci dotknout, ale mě zmátlo to, že jak jsem koukal na toho Lotranda a Zubejdu tenkrát, jako malý kluk, tak vy už jste tam vypadal tak, jako vypadáte teď. Ale pozor, co by za to některý ženský dali vypadat 30 let jako furt stejně dobře. Já vám řeknu, když mě bylo 25 let, tak už mě pouštěli sednout. Opravdu. No, to mě po první pustil sednout, když mě bylo 25.